holky, co tady byly a dostali se dovnitř, odnesli sekačku, motorovou pilu a kamionozes. A ještě si to odvezli na kolečku. A to byli Poláci? To byli Poláci, no. Protože část věcí se našla v Polsku. Teď se na běž podívat. Tam je větší hotel jako Polsku. Toho hodla, co je z místě BBCčkem, to už se lidem nebylo vytáhnout, tak okolo do zadku se tam spustí. Protože ten prostě ten jezdí, to je normálně neskutečný. Ten tam nemá nic na ty jsou i tak odrzlí, že si přijedou svýma soukromým automa. Mě to postaví na dvůr, nikomu nic neřeknou. Tak já už jsem to začal tahat traktorem pryč, jako jo. Dneska přijdu, tři auta zase napáskovaný na dvoře. Tak ty problémy začaly de facto nějak po povodní, v noci nebo ve tři hodiny ráno. Už tady byla tady skupinka polských občanů a začali nám tady rabovat. Já jsem se domlouval s policií, kde bude jaká technika, že jo, přes svátky, protože někdo si techniku odváží pryč, nikdo ji tady nechává. Jo, takže říkají, že na těch pár dní, to, aby to převáželi někam daleko, je zbytečný. Tak jsem včera taky jel za nima a říkám, chlapi, já potřebuji vidět, jestli tady necháte techniku. A my nic nemáme, my nic nepotřebujeme. Říkám, tak sorry, tak si to hlídejte sami. Jako. Že to bylo v sobotu, vypad prout. A volá mi paní a prosím, to si to řeknu doslovně, to tak mi říká, hele Láďo, prosím tě, neodmontovali Poláci někde trafo? To jsou předsudky, tak? Co to předsudky? Upředzenia. Aha. No. Já nemám špatných zkušeností s Čechami. Ne, určitě ne. Dobře, protože právě tady ve vesnici právě spíš mají zpětné zkušenosti s Poláky. A můžeme vám něco nabídnout na čtení? Tu je i loupež, i sexuální útok. Já zkusím nahoře, jestli jsou chlapi po svačině, kdyby sem zajeli s tím traktor bagrem a že bychom to přistrkali teda. Já se vydám na to místo, kde se buď pohybuje podezřelá osoba, nebo prostě nějaký ty věci a vyhodnotím situaci a pak podle toho prostě pak dál se postupuje. Dáme ho semhle, jo. Takže vlastně tím městním šerifem jste teďka vy? No, tak ne šerifem. Jsem prostě jako starosta obce jsem zodpovědný za bezpečnost v obci. A tím pádem jsem to vzal na sebe. Vidíte za mnou ty kameny. Je to hlavně průjezd vozidel. Takže aby tu cestu museli jet jiným hraničním přechodem, jo, trošku jim to stížit a tím pádem mít větší šanci na chycení tady toho pachatele. Pyžamu jsem otevřel dveře, vlítnu ven před barák. Tam tři mladí chlapi Poláci, tak jsem skočil mezi ně. Říkám, co se to tady děje česky. Oni by se tak lekli. Už měli ten radiátor naložený, auto vzadu otevřený. Já v pyžamu, jo. No, tady jsme zvykli prostě nějaký jiný pohyb osob. A v noci, tak voláme. Zavoláme starostovi, přijede. V roce 2000 jsem se akorát vrátil z nemocnice s tou operací hlavy, takže mi ukradli, takhle mi tam vybíleli celou tu stodolu, odevřeli si to, ani alarm nehoučel nic, protože oni měli zase od někoho echo, jak to funguje a
kam to směřuje a tohle. To prý do sběru mi mysleli tady, jo. Já říkám, okamžitě to složit. Představte si, kdyby mi jednou razili. Tak se, a bych si, tak jsem hned toho využil. Chlapi složili ten přes metrák radiátor litinový. No ale nemáte pocit, jako, že pak jsou ti Poláci v tom trošku nefér, jako, že když přijedou jako turisti a... No, tak nekoukáme po turistech, když přijede pán s paní, tak nám je jasný, že teda asi se jdou podívat někam. Ale jestliže tady vidíme nějaký takový, co jedou třeba na kole, nebo jsou takový nějaký jako výrostci vypadají, tak spíš se to nahlásí, že jo? Nebo si všímáme, kam jdou a pak se to nahlásí. Takže to není jenom vlastně jenom o těch Polácích. To je těžký, no. Když ho nechytíte, no tak on, to nemůžete ani, že ho vytknout, že ho, to prostě, musíte ho chytit na ruku a pak mu to teprve ukázat. Já říkám, panové, ještě si opíšu číslo, hned to nahlásím. Oni, než složili ten radiátor, tak jsem si v výřavu opsal číslo. Nahlásil jsem to starostovi, no oni samozřejmě ujeli a nahlásilo se to do Polska, i to číslo, aha. I to... Potom tady byl jeden případ, starosta je přistihnul při nějaký krádeži na chatách, no a oni normálně nějak se s ním začali prát a měl pohmožděný žebra. A myslíte, že se to někdy změní, jako to, že ta podezíravost už ustoupí? Že už prostě, když uvidíte polskou značku, tak už vám neprojede hlavou nic. Jsme prostě. Na ně alergický už. A Poláky, takže když vidíme cizí auto, tak vystříme zrak. Už jako to hlídáme. Tak někdo se tomu oplocení směje, že jo? Že to máme takhle, ale ono to jinak nejde. Jako směje, jako jak myslíte? No, že to tady máme jak někde ve věznici. Že máme natažený ty žiletky, že jo? Okolo by nám to opravdu nikdo žádným tím směrem nepřelesnul. A stalo se nám to, že hlídač zaznamenal, že nahoře na vrchní bráně měl pohyb. Že okamžitě máme, že mu to dá vědět. Tak šel nahoru. Asi 3 nebo 4 Poláci, jo. No tak začal zajíbal sám osobně, že jo. Tak začal střílet, no a ty vzali nohy na ramena, no a skákali přes brány a hned nás budil, no a tím pádem jsme tady lítali, ale byli pryč, už byli pryč. Bylo to teda slepýma. No jasný, no. To nemůžeme po nich přijít. Když nás zarazilo. Ne. Když se něco děje právě, tak starosta hned nás, nebo my zase jeho, jo. Protože, aby měl přehled. Aby měl přehled, že když napadli nás, tak aby bylo tak. Tady kradli naftu, no pak nahoře tam vybrali tu chatu u toho provizorního mostu, tak tam můžeme zajet. Dobře, tak jenom prostě vždycky se tam zastavíme a jenom řeknete pár věcí. Tak můžeme teda k tomu rovnou. A to se stávalo hodně, že se tady kradli přímo těm, kteří byli poškozeni na povodní? No tak. Tady se kradlo všude, že jo. Takže se nezastavili ani předtím. Ne. Tady dá se říct, tady nastali paralel, když 7. srpna proběhla voda a 8. srpna ráno v 2:30 už tady byla skupinka Poláků, už byla rabova v těch barákách, které byly prázdný, že jo. Aha. Jsme tu obec pak, když to řeknu, hermeticky uzavřeli, lidi dostali propustky místní. Všechno drahý, že to všechno tam nechali, což byl paradox, a odnesli si potraviny. Slíkli jim deku a do toho povlaku si prostě vybrali chleba, co tam ještě nějaký zbyl, ale paštiky, máslo, z mražáku maso, mraženou zeleninu, koření, no prostě těstoviny, mouku, volej, ocet, prostě takovýhle ty potraviny.
je vidět, že prostě nekradou jenom tyhle ty věci, co zpeněží, ale že mají prostě i hlas. No. A můžete říct, jako kolik těch fotopastí tady asi v Hřmanicích máte? Fotopasti máme dvě. Zatím dvě. Tohle je druhá, kterou bych instaloval. Tohle je druhá. Mailovou adresu, kterou máme zřízenou a může i do toho mít přístup policie České republiky. No, tak jsme se jako schovali za plot. Já, protože jsem tam byl já, jeden příslušník, druhý příslušník tady hlídal. No a tak najednou jsme pak jako vyskočili, že jo, on jako policie, doklady a oni jako mu dali doklady a jako kam jdete? No, do bankomatu. A já už ten den byl nasraný, říkám, a do jakýho, že jich tady máme hodně. No, my se, no a policajt, tak mi ukažte kartičku. No nemám, já se jdu zeptat, jestli tam mám vůbec účet. Takže jako ve 3 hodiny ráno, když vám tohle ten den řekne, tak to jsou prostě výmluvy, jo. Ale co můžou, jako ten policista zkontroloval doklady, měli doklady, no tak jsme poslali zpátky do Polska, že jo. A střetl jste se někdy přímo jako se zlodějem? Tak střetli jsme se při pronásledování a tohle to už jsme jich několik zadrželi, že jo. Nám totiž jeden z místních říkal, že dokonce jste se dostal jako do potičky, jakože se od něma měl jste nějak pohmožděné rameno. Ano jo, tak to už kolikrát, jo, a to jsou jako ty věci, normální. Přestal on po původních, on nám šel pomáhat, šel uklízet. No tak jsem mu říkal, že do Polska, on že ne, že dá nějakou kartičku. Říkám, mazej do Polska, a on ne. Já jsem jenom nakouřil a vtrhnul se na kolena a jel do Polska, od kterého by tady nebyl. Co? No, a je to obrácený, jsem to říkal. No, je to na vrchu, ty. Co, když to je na vrchu? No. Co jsem mi dělal ten blbce? Rozdělej to. Abych ho nechal. Sundej to. Hovno, to právě jde tam, má takhle to vezmeš, má to vymlátíš ven. To dopadlo, jak to dopadlo. Prostě to zahodili, jak je pustili. Že? Takže jedině pomůže tvrdá ruka. Tvrdá ruka. Jedině. Jako na každý. A není to pak trochu nefér, určitě není. To Polák, no? Není. Jsem slušný. Ty slušný Poláci se poznají. Ty jdou zdravě. A tady ty vagabundi, co chodí, tak jde přes den, koukají, kde co je, ani nepozdrají nic a večer vyrazejí. To je skutečnost tohle. Ty starý, co tady chodí, ty turisti, to všichni známe. Do hospody chodili, na zábavy chodili, že jo. Ty mladí ne, ty jenom čorovat. A tak vám by se taky nelíbilo, kdybyste nejel na polskou stranu a tam by si vás každý jako šacoval, že jste Čech. Kdyby tam třeba vkradli Češi. No, já se chovám tak, jak se chovám, že jo, ale rozhodně nebudu koukat, kde co mají, kdybyste co dalo louplou. Tak Polákům, těmhle těm čorkařům to kouká z očí. Pojď. Zkusí dát vrát, například nabítnou na to. On naleze mi to. Jak nám duchou králíci.
Vy jste tady nějak na zásahu nebo jenom kontrolujete? Ne, máme tady kontrolní kontrolu. Jo? A zjistilo se něco? Bohužel já potkáním a na tiskovou mluvčí případně, když mě to chcete jako dál. Tady dělám jako běžnej výkon, no. Jo. Tak jo, děkuji. Já jsem, no, ještě, že jste Česi, už jsem nevěděl, jestli jste Němci nebo Poláci, jako. Dá, že třeba co je venku, no. Tak co ztratí. Já jsem třeba měl kary sítě tam připravený celou hromadu. Byla škoda. Oni nevědí, co to jsou kary sítě, ty vole. 150 tisíc, ale to už je dlouho, to je tak 3 roky zpátky. Jo. A místní, co říkali, tak říkali, že od té doby, co jsme v Schengenu a otevřeli se hranice, tak začali Poláci. A si myslím, po ty povodní, co tady všechno udělal. Já nevím, jako co po něm chceš, jako. Jak není cukr, ty vole, není cukr, došel hrub, je to jenom u nás nebo v celém baráku. Však to je ten polský cukor, 2 kila a sladí jak 10 gramů. Když jsem ještě byl ženatej, tak jsem měl tchýně. Ta tchýně vlastnila nemovitost, chaloupku takovouhle nějakou, jako někde jako vzdálenou jako od civilizace. A tam to pravidelně jako mezi 10-12 tadyhle s těma chaloupkama jako chodili pravidelně jako vykrádat přes zimu. Nebudu říkat kdo, jak byl barevnej a tak dále. Jako. Ale moje tchyně to vyřešila tak, protože byla několik let po sobě vykradená, tak to vyřešila tak, jako že jeden rok tam potřebovala vykopat jako nějakou jámu, nebo já nevím co. Tak si tam zavolala partu těch neidentifikovatelných lidí, jako, jo. Jim za to zaplatila, oni tu práci udělali, od té doby měla klid. Všichni ostatní, ty chalupy, jako ostatní chalupy byly vždycky celou zimu jako vybraný. Její jediná chalupka jako zůstala nedotčená. Jak to? Nebo to? Ona jim dala práci, zaplatila jim pár korun jako, a oni odešli. Tak to zase bude přestupek, to nebude ani trestný čin. Jo, jako, že se do rána ztratí 7 pytlů cementu, tak co to je, že jo? To není nad 5 000, aby to byl trestný čin. Jo, to prostě zase by jenom musel chytit, musel by to být přestup. Jakože nezvykli jste zase, že jsi na krve? Já, jako to se nedá 100% uhlídat. To by opravdu každý den muselo být x lidí vzhůru, prostě to se nedá. Ale chce to říct Sirgovi, že když něco, tak musí hned zavolat, tyvo. Protože ona určitě viděla, on, podle mýho, co mluvila s těma vrtákama, tak jim to prý říkala ona, že prý tam projelo to auto. No, já ne. No, určitě. No, super, musí počítat ve okně, že jo. Už jsme nahoru a... Dobroš, hele, já jdu volit. Dej to
A vy jste to přímo jako viděl? Přímo z okna. Což mě zbudili, že jo? Mě zbudili, nevždy si omákli ty dva stroje, jo? Protože chodili po pozemkách sousedů. A pak se vrátili a po dvou cementy na záda a přes hranice. Třikrát se vrátili. A pak zmizeli, že jo? Jenomže tady u nás v bytovce není vůbec signál, takže telefon visí tady vlastně. Takže i kdybych já vlastně vyšel ven, tak tím pádem já bych je vyrušil, že jo? Takže oni už by se sem nevrátili. No, mladý kluci, no, tak 18, 20, víc jim nebylo. Rozumíte česky? Ne. Tu Polky. Ale ještě je znám. A o co chodí? A nebojte se, že se to teďka vrátí, ta kriminalita zase? No to nevím, ale tady mám krásnou gumovou sukovici, takže mi to jedno. A napadlo vás třeba za něma jít, jako tu noc? Ve dvou. Sám. Kdo mi tady pomohl z baráku? Ráno, v ranních hodinách na někoho bouchat na dveře, ať mi někdo otevře. A kvůli tam někde 8, 10, 5 lům cementu se nenechal zmrzačí, že jo? No nie, no to... No co powiedzieć, ja wiem. No jeszcze zdjęcie. Tak děkuji. Tady i lidali chlapi, tady spali i do rána ve spacákách přímo u toho. Před Vánocema to nějak bylo na podzim a jako uhlídalo se. Ale to by tam pořád musel někdo být. Mm. A kdo? Lidi chodí do práce a... Ale oni nedají pokoj. To. Nám to bylo trošku divný. Jsme se jeli podívat, zjistili jsme, že to polský auto, tak se nám snažilo ujet. Tak jsme tady zburcovali další lidi. Tady jezdili 4 auta vlastně a střídali jsme se, protože se nám snažili ujet, takže jsme se za nima střídali. Vždycky jsme nějak nadjížděli, prostě jsme si volali přes telefony, kde jsou, tak ten to vzal, že to tady známe, tak nějakou zkratkou třeba čekal na ně na další křižovatce a já jsem zase odbočil na té křižovatce, on se zařadil za ně. Na váš pocit, jako, že někdy jste byli příliš na ně tvrdí, na ty jednotlivce? Já myslím, že no, když se pak třeba chytli, nikdy jsme jako neměli až nějaký velký násilí. Ale patičky byly. Jo, tak patičky byly dobře, ale vždycky to bylo v rámci nějaký ty. No pak jsme chytli tam nahoře tady na Kristiánu do nějaký chalupy, no. A policajtům ale řekli, že prostě si chtěli užít, no. A pak když jsme třeba předali policii, ta policie potom zkontrolovala, zjistila co a jak a ty předala Polákům. A ty Poláci prostě, jak s nima oni zacházeli, vlastní jako 4 lidi. Jo, tak kolikrát jsem říkal, tak... My tady jsme každý den, tady spíme. Jo. Ne všichni teda. Já jo a vlastně Pepa, co ty čel nahoru. To je jeho byt a tady to frálovím s ním. Dva typci tam čumákovali a... Pak se rozsvítila světla. No asi odjeli. Muselo by to být trošku nějakým jiným režimu. Chci říct, že de facto se vrátit k tomu, co bylo kdysi, když de facto byly takový ty pomocní stráže VB. Používala kdysi státní bezpečnost, jo, jako záminku a tohleto. Měla to jako práskače. No. Jo, proto říkám, muselo by to mít svoje nějaký meze. Thank you.
nevím.